I dobré jídlo a pití může způsobit, že se vaše žaludeční kyseliny dostanou kam nemají. A začne vás pálit žáha. Rychle, hoši. A když vás pálí žáha, potřebujete něco, co rychle zabere. Gaviscon je chladivý sirup, který sklidní váš podrážděný jícen už po prvním doušku. Navíc Gaviscon vytvoří na hladině žaludku ochrannou vrstvu a tak kyseliny zůstanou na svém místě. A je po ohni. Poslouchejte, hoši. Gaviscon. Chladivý pocit úlevy.